vítáme vás u našeho 56. dílu našich novinek z onlineu. Dnešní díl bude boj. Nejdřív si popovídáme s Matějem Procházkou o tom, jak dělají sociální sítě v Octagonu, a potom se podíváme trochu do našeho firmního zákulisí a představíme si trochu firmní kulturu. Sdílíme s vámi naše tipy a triky, jak se probovat onlinem. A samozřejmě máme pro vás připravení novinky z odboru. Tak jdeme na to! Facebook koupil platformu Giphy. Tato aplikace umožňuje sdílet animované obrázky jiným aplikacím. A zároveň najdete tuto aplikaci kromě Facebooku i na WhatsAppu, Instagramu a nebo Messengeru. Tým stojící za Giphy právě teď bude spadat pod tým Instagramu. Pravděpodobně tak Facebook plánuje tuto službu integrovat právě do něj. Giphy stály Facebook přibližně 10 miliard korun. Facebook zavedl videokonferenční službu Messenger Rooms, která umožňuje pořádat videokonference až pro 50 účastníků zároveň. Videohovoru se navíc můžou účastnit i lidé, kteří nemají založený Facebookový účet. Odkaz na chatovací místnost nasdílíte uživatelům, se kterými chcete videokonferenci pořádat. Facebook tak zareagoval na zvýšenou poptávku po online setkávání v důsledku koronavirové krize. U Facebooku ještě zůstaneme. Na koronavirovou krizi navázal Facebook i službou Facebook Shops, která by měla pomoci malým podnikatelům. Facebook Shops, kromě již existujícího marketplace, by měly pomoci jim založit si bezplatně obchod, který si i upraví v přítomném editoru. A navíc umožňuje tato služba i zákaznický servis anebo živá videa. Facebook Shops navíc budou fungovat v rámci všech platform. To znamená, že můžete být schopni komunikovat s obchodem nebo prodejcem skrz jiné platformy, které Facebook nabízí, a zároveň rovnou v nich nakoupit daný produkt. Provozovatele webových stránek se teď musí dávat pozor. Rozhodnutí německého Bundesgerichtshof, což je spolkový soudní dvůr, v minulém týdnu rozhodl, že provozovatele webových stránek potřebují souhlas návštěvníků na cookie bannery. Tento souhlas musí procházet od uživatele aktivně, takže nestačí jako dříve přednastavené zaškrtnuté poličko v cookie banneru. Teď druhý novince. V roce 2020 pokračoval vliv influencer marketingu, takže youtubři, blogeři a další influenceri v tomto roce dále rozšiřují svůj vliv na německé konzumenty. Podle studie z Bundesverband Digitale Wirtschaft, co je spolek digitální ekonomie, si více než pětina Němců koupila produkt, protože to viděla u influencera. V loňském roce to bylo 19%, 2018 jenom 16%, takže určitě influencer marketing v Německu nezanedbejte. Google představil počátkem května velkou aktualizaci svého algoritmu, kterou pojmenoval Make or Update. O co se jedná? My se vlastně k tomuto updateu dostáváme až po několika týdnech, protože vždy je lepší se jako na to koukat s odstupem, než v těch prvních dnech. Ty první dny bývají takový, že vlastně je to takový black box, nevíme, co se bude dít, je kolem toho velká panika, takže se k tomu vracíme nyní a máme už vlastně první střípky, na které weby to působí a na co si dát pozor v rámci SEA. Na co si dát pozor ohledně vašich webů, aby nebyly postižený, už jsou nějaké první náznaky. Důležitý je mít relevantní obsah, tedy fakt obsah, který odpovídá té doméně nebo té webové stránce, na které se ten článek nachází. Už byly první známky toho, že vlastně takové ty weby, které agregují obsah, který je obecný, tak ty poklesly, že opravdu mít relevantní články na relevantních doménách. Další, co je velmi důležité, aby ten obsah byl autoritativní, abyste vystupovali jako autorita v tom tématu, kterému se vyjadřujete, aby byl článek podepsaný, aby měl svého autora, který má nějakou historii, který je dohledatelný. Že na to Google taky velmi apeluje a u webu, který tohle mají, tak ty velmi posílili. Pak tam jsou různé drobné zmínky, co bych jenom třeba chtěl říct jako zajímavost, že Google přistupuje nově k nofollow odkazům, které v minulosti velmi ignoroval, v podstatě je považoval jakoby bezvýznamné, které nebyly brány zřetel, nebyla přenášena vlastně hodnota toho webu, tak nyní už Google tyto weby začíná brát v potaz a
některé vlastně stránky, které měly tyto noflow odkazy, tak také jako posílily oproti těm, kteří třeba ty odkazy vůbec nemají. Takže to jsou takové jenom první střípky, které se dají z toho updateu získat. Když to shrnu, vlastně jak ten Google přistupuje, je to velmi podobný tomu poslednímu updateu, který proběhl před více jak rokem, to byl ten Medic update. Vlastně ty postupy a ty doporučení jsou velmi podobné. Google jde nějakou stejnou trasou, stejným směrem, což považujeme jako za pozitivní, že se dá jakoby odvozovat, jakým způsobem k těm webovým stránkám přistupovat, že Google nejde ode zdi ke zdi, ale má nějakou vizi a nějaký směr, jak vlastně ty weby mají vypadat, a my se na to jako konzultanti můžeme připravovat. Takže to je za nás jako velmi pozitivní zpráva. Ahoj Mati, řekneš nám něco málo o sobě a o svojí práci? Určitě. Já v podstatě v online marketingu podnikám nějaké 2 roky. Začínal jsem jako každý nějakou tvorbou webových stránek na WordPressu, nějakým affiliate marketingem. A postupně jsem se dopracoval teda k práci pro nějaké klienty, ať už to byly e-shopy, kde jsem jim pomáhal s PPCčkama, s facebookovýma kampaněma, nebo třeba jiné firmy, které chtěly podpořit nějaký svůj branding. A vlastně minulém roce v září jsem se propracoval ke klientovi Octagon MMA, což je jedna vlastně z top 10 největších MMA organizací světa. Momentálně vlastně pracuji na projektu eFocus.cz, kde se snažím pomoci nějakým menším a středním firmám podpořit vlastně jejich značku v online prostředí. Když by ses ještě vrátil ke svojí práci a k Octagonu jako takovýmu, můžeš mi říct něco přímo k tomu, jak tvoje práce probíhá tam? Určitě. Moje hlavní vlastně role v Octagonu je propojit, řekněme, organickou distribuci obsahu v tu placenou a směřovat ten produkt tak, aby se dostal mezi správné lidi na správném místě ve správný čas. To znamená, podílím se jednak na tvorbě obsahu, který jde ven na sociálních sítích, ale moje, řekněme, hlavní role je vzít ten obsah a vytvořit z něj obsah, který můžeme za nějaké peníze ukázat nějakým lidem v nějakou dobu před turnajem tak, abychom jednak jakoby podpořili branding, to znamená, abychom podpořili vlastně viditelnost toho turnaje, aby se dostal vlastně do povědomí lidí, a zároveň abychom maximalizovali nějakou, řekněme, konverznost v rámci prodeje, ať už lístků nebo live streamu. Takže určitě 3 tipy, které bych dal majitelům firem a obecně lidem, kteří se snaží s nějakým způsobem podpořit svoje sociální sítě, jsou: jednak bych jim doporučil, aby dali při zveřejňování nějakých příspěvků a při tvorbě kontentu pryč své ego a více se soustředili na své fanoušky, na své zákazníky a více jim naslouchali, řekněme, a celkově jak by více se snažili zveřejňovat to a komunikovat to, co ti lidi potřebují slyšet, co jim nějakým způsobem pomůže, a nejenom to, co pomůže jim v krátkodobém horizontu, a to, co vlastně oni chcou tomu světu předat a využít to nějakým způsobem ve svůj prospěch. To znamená, místo toho, abyste komunikovali cenu produktu, místo toho, abyste komunikovali nějakou slevu nebo něco, co chcete prodat, tak komunikujete problém, který reálně lidi mají, a vlastně těm lidem pomůžete a tam vzniká nějaká ta přidaná hodnota. Druhý tip, kterému bych se určitě věnoval, kdybych byl majitelem nějaké firmy a neměl sociální sítě rozjeté takové jako třeba konkurence, tak je z mého pohledu je třeba zaujmout v rámci sociálních sítí nějaký, řekněme, vědecký přístup. Je třeba k tomu přistupovat od prvního principu vědecky a prostě dívat se na to jako na nějaký systém, který nějakým způsobem funguje a nemá co dočinění s vaším egem, nemá co dočinění vlastně s tím, jak se cítíte ohledně toho, co byste měli zveřejňovat, co byste měli komunikovat, ale je to prostě nějaký systém, kde jsou věci dané, kde můžete číst z dat, můžete z těch dat čerpat a můžete využívat na právě tvorbu toho kontentu, který lidé reálně chcou střebávat. To znamená nesoustředit se na content podle toho, co si myslíte, že je OK, nesoustředit se prostě na content podle vaší nějaké intuice, ale dívat se na čísla, dívat se na data, dívat se na to, jak to reálně funguje, a z toho se potom odpíchnout. A třetí tip je nějaká, řekněme, jednoduchost a kreativita.
je třeba si prostě uvědomit, že lidi, kteří scrollují feed, tak jsou prostě v takovém rozruchu a mají jakoby tolik nějakých podnětů, které musí vstřebávat, že nebudou číst jakoby nějaké další odstavce, prostě, které jim chcete sdělit, řekněme, nezajímavou formou, nebudou prostě se věnovat nějakým grafikám, které třeba nejsou úplně, které jakoby nevyvolávají třeba nějaké emoce, ale spíš je třeba jakoby ten content směřovat jednoduše, aby prostě od první milisekundy, kdy tu vaši fotku uvidí, bylo úplně jasno, co se snažíte vlastně pomocí toho contentu sdělit a co oni z toho budou mít vlastně. Takže je třeba prostě ten content, jak říkám, tvarovat tak, aby byl jednoduchý, aby byl prostě lehce střebatelný pro široké publikum a nejlépe, aby nebyl moc odborný a aby mu porozuměli všichni. Protože chcete, aby se ten content šířil mezi vaše kamarády, chcete prostě, aby to vzbuzovalo v lidech nějakou emoci, aby to sdíleli a tak dál. Takže spíše se zaměřit na tu jednoduchost, než řekněme odbornost. Právě se nacházíme v chillout zóně, kde společně trávíme polední pauzy u oběda a povídání o uběhlých událostech dne. V chillout zóně také trávíme volný čas po pracovní době, kde si společně zahrajeme Xbox, pořádáme filmové noci a nebo hrajeme teambuildingové hry, o kterých jsme vám mluvili už v minulém díle novinek z onlineu. Nepostradatelným parťákem našeho PPC týmu je štěňátko Smooky. Zatím je to ještě junior, ale už brzy sundá ze židle možná i manažery.